tam, šup. Pojď do záběru. To bude reklama, jo? Počkej, ještě tam musí být malí děti. To asi nestihnem, hele. Hele, já se s ním jdu prát, počkej. Jo, násilí tam musí být taky. Jo, násilí, jasně. V každý reklamě musí být pořádný násilí, jo. To fotit nebo točit? Bacha na králičky! Ale s tu reklamy se nemají ozývat takovýhle zvuky. Počkej, to pak natáčí. Záběr na ty boty, jako. A tady je záběr na ty boty. Musí být záběr Záběr na ty boty. To jsou gotické boty. Je v tom erotika, je v tom akčnost a za výhodné ceny. My se mučkáme a nafinkujeme se. A ne skrytá reklama pro ksichtovní.